Libore, máme před důležitým zápasem, který nás zítra čeká. Nastoupíme proti Šerifu Tiraspol v odvetě. Jaká panuje atmosféra v kabině před utkáním? Tak já si myslím, že určitě pozitivní. Teď poslední zápas s Pardubicema jsme výsledkově zvládli. 3 body v lize, takže před tímhle zápasem o postup úplně ideální. V Kišiněvě jsme sehráli náročný zápas. Bylo to nahoru dolů. Očekáváš podobný průběh i zítra? Myslím si, že asi možná jo, protože výsledek z Kišiněva pro nás je pozitivní a uvidíme, s čím přijede teda spolu sem. Už několikrát padlo, že Šerif má celou řadu kvalitních hráčů i po individuální stránce. Je mezi nimi někdo, kdo vás v tom zápase překvapil, na koho si budete chtít dát speciálně pozor? Tak jak si říkal, no, určitě individuálně jsou velmi kvalitní, hlavně směrem nahoru, ať je to útočník, nebo jsou to křídla rychlostně vybavené, takže na tyhle hráče si určitě dáme pozor a věřím, že to dobře dopadne. Úvodní duel v Kišiněvě jsme zvládli a také ten víkendový zápas s Pardubicemi. Půjdete i díky tomu do zápasu s trošku větším klidem? Tak vždycky je lepší, když vyhráváte, tak se udělá taková pohoda a víc si věříte, takže tyhle zápasy nám určitě pomohly a jsme za to rádi a doufám, že nás to požene i plný stadion a těšíme se na to. Hodně se mluví o té výhodě domácího prostředí. Budeme mít zítra vyprodáno, teď jsme zvládli ty dva zápasy, více než rok jsme tady neprohráli, tak jak se na ten zápas těšíš z toho ohledu? Tak těším se moc, určitě už s Helsinkama byla výborná kulisa, diváci nás znali dopředu a je to strašná pomoc od těch lidí, takže se na to těšíme. Díky. Já děkuju. Máme to natočené, vás.